Ahoj, já jsem Naomi a vítám vás už u čtvrtého dílu Života po Česku. Nového seriálu, který zábavnou formou přibližuje Česko těm, kteří se tu nenarodili. Ale nebojte, i my Češi si tu najdeme kde jakou libůstku. No a dneska se budeme věnovat bydlení. Ale protože já o bydlení nic moc nevím, tak jsme zašli sem, do kempu, kde na mě čeká Marek Vácha. Odborník na slovo vzaté. Ale tím končit nebudeme. Setkáme se totiž s mexickým režisérem Rolandem, který v Čechách žije už 11 let. A s ním si budeme povídat jak o bydlení v Čechách, tak i v Mexiku. A pak nás čeká možná nějaké překvapení. Ale nebudeme předbíhat. Nejdřív si probereme ty fakta. Tak pojďte. Jak bys popsal aktuální situaci ohledně bydlení v Čechách? No, aktuální situace v Česku s bydlením je komplikovaná, vlastně složitá a není úplně dobrá. Těch důvodů, proč to tak je víc. Samozřejmě hlavně jde o to, že byty nám zdražují, ta poptávka po bytech je obrovská. Ve městech je sice kde stavět, ale to, než se naplánuje a vlastně prodiskutuje, jestli tam ta stavba může být nebo nemůže, ty celý procesy zdržují o spoustu let. Ale víme, že třeba v Praze si člověk vlastně, kdyby jsme nejedli, nepili a nechodili za kulturou a vlastně neutráceli a všechen ten plat, který máme, utráceli jenom za ten byt, tak průměrný Pražan asi 15 let by musel vlastně platit ten byt, než se ho koupí. Když se pám jenom do Berlína nebo do okolních tady měst, tak je to poloviční doba. A existuje něco jako typické české bydlení? Typické české bydlení, dá se říct, že existuje a je to víceméně byt, který je jednogenerační. Už jsme si odvykli žít dlouhodobě s rodiči a s prarodiči, kteří se nám pak starají o děti. Odkládáme zároveň to, kdy chceme mít děti. Dáváme často přednost práci a to nám všechno hraje roli. Dá se říct vlastně, že i to typické české bydlení může být v paneláku, protože opravdu hodně lidí oproti ostatním státům tak žije v panelových domech v Česku. A samozřejmě to platí i pro Slovensko, je to dané tou historií. Kam se můžu jít poradit, když si vlastně nebudu vědět vůbec rady, protože já bych ráda někdy vlastnila byt, ale jediné, co dělám, je, že procházím různé inzeráty na internetu a nevím, co je ta správná cesta. Já si myslím, že vůbec není špatný začít cestu u nás tady v Centru architektury městského plánování v kempu, kde si vlastně člověk udělá obrázek o tom, jak vlastně vůbec město funguje a kde jsou ty příležitosti, kde se dá byt koupit. Máme tady často přednášky, ale spíš výstavy o těch nových příležitostech, o nových čtvrtích, které se budují v Praze. A vždycky tady máme specialisty nebo specialistky, kteří dokáží poradit a dokáží nasměrovat. Marku, já ti moc děkuju za všechny informace a za pozvání k vám do kempu. Já taky děkuju. A já se jdu podívat do typicky českého bytu, protože Rolando tam na nás už čeká. Místo, kde se máme s naším hostem setkat, představuje běžný český byt. Bytu, který většinou obývá čtyřčlenná rodina, dominuje obývací pokoj, který slouží i jako jídelna. Ložnice a pokoj pro děti bývá výrazně menší než obývák a ještě menší je i kuchyně. Co bývá často u cizinců zdrojem překvapení, je pak malá koupelna a oddělený záchod. Ale teď už přijměte pozvání a pojďme společně dál. Rolando, vítej v typickém českém bytě, děkuju. Který začíná přecíní, tak, pojď dál. Tak. Aha. Ale pozor! Mhm. Nejdřív se musíme přezout do papučí. Jasně. Máte v Mexiku papuče? Ne. Tak tady v Čechách jo. Tohle je takovej typický český obývák a řekla bych, že to je asi i nejdůležitější místnost každého bytu. Musí tam být gauč a televize. Jo, akorát třeba jako u nás tak je důležitý, ale myslím, že důležitější je jako je kuchyně. Aha. Tam lidi vlastně jakoby o ten společnost, je to ten vlastně jakoby mluvení a jídlo. No. A taky jakoby jedna věc, která jsem vnímal, že není úplně 100% každý případ, ale ta lednice je občas spíš jakoby že na obývák. Že ledničku máte v obýváku? Tak, tak. Aby jakoby kuchyně bude víc prostorná. No. Tak tohle je taková typická česká kuchyně. Je tady něco, co tě překvapilo?
No, je to tady schovat pračka. No, máš pravdu. Pračka občas bývá v kuchyni, ale většinou ji máme v koupelně. Koupelně? A nemáte prádelnu? Máme asi moc malý byty na prádelny. Ale víš, co to opravdu jako mě potěšilo hodně? Že to tady se můžeš jako dopít z kohoutku. Tohle je opravdu... To je pravda. To v Mexiku asi není normální, že by ses mohl napít z kohoutku. Můžeš jako by se otravit. Rolando, ty jsi v Čechách už 11 let, tak jaká byla ta první motivace se sem vůbec vydat? Já jsem tady přišel kvůli školu vlastně. Jako já jsem chtěl studoval jakoby cinema nebo film a mě se líbilo, co se tady jako učil na FAMU, tak to jsem právě jakoby zkusil, jsem se dostal a prostě od té doby. Takže když jsi se sem dostal na školu, tak to bylo poprvé, co jsi byl v Čechách. Tak. A jaký to bylo? Bylo to jiný, než jsi představil? Jo, jo, bylo jako každý setkání, myslím, poprvé krásný. Ale je pravda, že mě překvapilo hodně třeba, jak to tady je velmi kompaktní všechno. Transport, tak jako víte, se dostane všechno relativní, rychlý. Je čistý tady, hodně jako by, že tu ulice a nějak tohle opravdu mě... Dělalo opravdu nějaký dojem velmi zajímavý. A jaký jsi měl vlastně první bydlení, nebo jak se to hledal? Byl jsi na nějaký koleji, nebo? No, jasně. No, to je docela... Já jsem nebyl na kolej. Úplně první bydlení bylo u kamarádkou v Žižkově, který spíš jako by bylo trochu jako squat, protože tam my jsme bydlili... To bylo moje první bydlení v Praze taky. To prostě my jsme bydlili nějaký období, nevím, 6-7 lidí, různí národy taky. A já jsem vlastně jako měl opravdu velmi krátký koutek vedle topení. Ale pak potom jsem se stěhoval. No a jsem měl prostě svůj první jako pokoj. Takovej jako párek, já říkám, nebo prostě... Víš, nudle. Takový nudle. A tam vlastně jako bylo pro mě království, protože třeba ten foyer, nebo já nevím, chodba, to je prostě taky něco, který nejsem moc zvyklý. Víš, v jako, Mexiku nemáte chodbu? Jako, přecí? Právě jako by máš, ale otevřeš dveře a hned máš jako třeba jídelna, pak kuchyně. Takže jako první tě vlastně nejvíc překvapila chodba. Chodba a ještě, že... V koupelně, nebo takhle, v koupelně a záchod nejsou spojení. A chtěl bys třeba do budoucna tady byt koupit? No Naomi, kdybych měl prostě peníze dostatečně, určitě bych koupil půdu a postavil svůj prostě barák. Na jedna jakoby dvořit a na druhá jakoby na návštěvy. Protože pro mě je velmi důležitý, aby lidi přijde, z toho mám vlastně jakoby společenské nějaké, jak to my teďka máme, nějaké v chvilku. Tak jako mi chybí vlastně jakoby ty víc, kde lidi jako přijde na návštěvu, nebo ty můžeš přijít na návštěvy jakoby lidi, protože si mi zdá, lidi má velmi organizovaný jakoby svůj čas. Protože tam jako ta spontanita je to víc, no, tak to prostě máš nějaký plán, ale taky můžeš změnit plán. To nic se nestane prostě. Je to tam nějaký noční život, ale je vlastně jakoby natancovat, napít, ale ten jakoby mluvit a takový, že je doma. Prostě doma, no. Ještě by mě zajímalo, jestli tady v Čechách jsou... Já tady mám ještě pro tebe takový překvapení, tak jestli tady počkáš, já jsem tady zpátky hned. Ahoj! Zdravím, čau! Sere, tak pojď já jdu. Super! Dobrý den! Tak. Já se tady odložím teda. Dobre, počkej, já ti to podržím klidně. Je tak jo. Mari, tohle je Rolando. Mariana, moc mě těší. Rolando, těšíme. Mariana je moje kamarádka a influencerka. No, bavíme se o bydlení a tak jsem si říkala, že jako taková ta typická činnost je určitě skládání si doma nábytek. Upřímně mi přijde, že
toho máme dost co dělat. No já, když vidím ty šroubečky, tak jsem z toho dostra vyděšená, protože já jsem si teď zrovna zařizovala nedávno byt a tohle jsem provozovala dost často a museli mi několikrát přijít pomoct kamarádi, protože já jsem totálně neschopná, takže Rolande, doufám, že jsi teda jako aspoň trošku šikovnej, protože no, já vůbec. Tak to teďka se uvidí. Já vlastně jakoby to mi připomíná, když jsem se stěhoval, vždycky spíš ty kamarádi jako pomůžu, ale neskládat, ale vlastně přineseš už ten navitek dělání, protože takové věci jako by nejsou moc populární v Mexiku. Já se tomu taky nedivím, já to taky nemám ráda, no prostě máme to tady nějak i zakořeněný, tady tyhle ty velkoobchody s tím nábytkem a že se tak všichni šudláme tady takhle doma přesně v obýváčku, prostě je to takový já typický myslím, pro nás. No, já myslím, že máš potom jako ten pocit, že jsi to jako vyrobila sama. Jo, jo, přesně, je to moje práce. No, jak vy to máte v Japonsku vůbec, takhle se stavěním nábytku? Ty jo, no teď je to trošku trend, ale v japonských bytech máš většinou všechno už vestavěn. Tak tam hrozně jedou ten minimalismus a vlastně tam vůbec se nevystavujou nějaký věci nebo úplně neřešejí barvy a tak podobně, protože mi přijde, že v Japonsku máš všechny tady ty šílenosti venku a vevnitř v tom bytě chceš mít úplnou tu čistotu. Jako. To je zajímavé, protože si myslím, že v Mexiku je to právě opačně, že lidi je úplně barokní, prostě jako co nejvíc můžeš dávat, prostě jako všude máš všechno a i stejně myslím, že to ten šílenost je venku taky, ale trochu jiná. Rolande, co ty potřebuješ? Tohle, viď? No, v jaký nevím, fázi jsme? My jsme na první fázi, bohužel. Ještě. Jsme pořád v první fázi, no. Výborně, tak to jsme úspěšní. Ne, tady, ne? Tady, aha. Tady. Takže přesně, tak vidíte, jak jsem hrozně šikovná. Hele, jo, jenom to tam asi nastav a já to tam došlubu. Ale jo, jede to. Jo. A zvedáme. Tak co to naše dílo tady? Drží to. Dobrý, zatím. Tak, poslední kousek. Jo. Jej, dobrý. Krásná práce. Je to k nevíře, ale postavili jsme vitrínu svýma vlastníma rukama a důvod, proč jsem vybrala vitrínu, je krom toho, že Češi rádi staví nábytek podle plánku, je, že Češi rádi do vitrínek vystavujou takový ty svoje artefakty, které něco připomínají. A tak jsem vás poprosila, abyste každý něco přinesl a já myslím, že můžeme do té naší vitrínky vystavit ten náš artefakt. Tak já, kdybych někdy opustila Českou republiku, tak bych si sebou musela vzít tenhle ten talířek z dětství. Myslím si, že není nic víc typicky českýho než krteček. Babička mi na to vždycky dělala krupicovou kaši, takže to je moje. Je fakt, že já jsem si na vás vymyslela tady ten úkol, artefakt a došlo mi, že jako japonský minimalista nemám vůbec nic. Ale jestli něco bych tahala ze země do země a mám pořád u sebe, je prostě videoherní konzole, takže... A to k Japoncům taky tak jako sedí, že jo? Tak ty hry. No a je pravda, že i takhle to mám vystavený doma. No, holky, já právě podvrcení z toho, že my jsme se bavili o ten barokní a spoustu várvek a věci. Já jsem přinesl svůj prostě jakový srdíčka, nebo jakový zvaní jako sazraky, tak se to je říká. Je to krásný, zázraky. Jo, protože je to právě jakový, to je typicky z nějaké tradice, že když ty si třeba potřeboval něco žádat, že třeba máš nějaký problém nebo tak a se to vyřešilo, to jako sazrak, tak to dáš jako, nabídneš jako poděkování z toho. To je krásný. Tak, ale to mi připomíná hodně Mexiko, myslím, že i taky jako srdce a to, co právě jako nám, tak to můžeme třeba jako postavit tady. To je super. To je krásný. Jo, tak to třeba i tady. Takže až pojedu do Mexika, tak suvenýr bych si měla rozhodně no, odmíst tohle. No, myslím, že ano. A tak ještě mám taková věc jako na konci, což je taky velmi od nás, což je jako ten smrt, no, který vždycky jako máme takový vztah spíš pozitivní, nebo jako není jako něco... Hezký vztah. Hezký prostě. Vztah, no. No, protože vlastně, že jo, tak není že typický mít barevnou... Jo, to je magnet! A no. Dobrý! Že pro nás není typický mít barevnou lepku, jakože... No, že jo, smrt je prostě u nás spojená s černou. No, jasný, ale vy to máte tak hezky barevný. A v Japonsku s bílou. A třeba, kdyby si chtěli, tak to třeba jakoby malujeme celý jakoby vitrinku, tak to... No, je to. Už to je ten mexický. Teď už je to jako mnohem hezčí, že jo? Pojďme si říct. Takže co jsme se dneska naučili? Doma nosíme papuče. Pračku můžeme mít prakticky kdekoliv. Češi mají rádi svůj soukromí.
Taky nám doma nesmí chybět tepláková souprava. Pokud jdeme na návštěvu, měli bychom se ohlásit. A Češi můžou pít vodou z kohoutku. Ale hlavně si ty naše domovy můžeme postavit sami. Tak to byl 4. díl života po Česku. Doufám, že už se těšíte na další. V něm se totiž budeme věnovat českému humoru. V čem je podle vás specifický? Klidně nám to dejte vědět do komentářů. A zase příště, ahoj!